Stopování. Stačí si stopnout na dálnici, zvednout palec nahoru a s trochou štěstí a trpělivosti tak získáte odvoz zdarma do vaší vytoužené destinace. Nebo se alespoň ke svému cíli přiblížíte. V dnešní době se stále najdou tací, kteří na tento způsob dopravy nedají dopustit. Všeobecně ale právě tento způsob přepravy upadá. Běžný a velice populární byl především v 60. a 70. letech, jenže ne vždy bezpečný. Je ten mile vyhlížející brejlatý strejda opravdu jen dobrá duše, která nám chce pomoci? A nebo se máme mít na pozoru? Já jsem se v životě ke stopu párkrát též uchýlila a věřte, když mě tenkrát v Bulharsku mm, tak trošku dál od města ten starší chlápek sáhl na stehno, tak jsem se v ten okamžik viděla už mrtvá někde ve stoce. Můj případ dopadl naštěstí dobře, ale 15-leté Mary Vincent se bohužel předčasná důvěra a netrpělivost v roce 1978 nevyplatila. Když Mary, prahnoucí potom dostat se co nejdříve za rodinou, kývla na nabídku staršího neškodně vyhlížejícího muže v modré dodávce. Nečekala, že se do rukou vydala šílenému deviantovi, který podrobí té nejstrašlivější životní zkoušce. 15-letá Mary Vincent, která strávila svá raná léta s rodiči a dalšími šesti sourozenci v Las Vegas, kde její matka pracovala v kasínu jako blackjack dealer a její otec se živil jako mechanik byla jako každý typický teenager v té době. Měla své sny, touhy, často sněla o kariéře tanečnice a o tom, jak bude při svém zaměstnání cestovat po světě. Přísná výchova rodičů je ale tak nějak držela zkrátka a takhle si Mary svůj život rozhodně nepředstavovala. No a tak se začala svým přísným rodičům vzpírat. Začala chodit za školu, malovat se a zkrátka dělat si to, co uzná sama za vhodné období, kdy rodiče procházeli rozvodem, utekla z domova. A během následujících měsíců tak pak po různu přespávala. Občas u svého strýce v Soukelu, jindy zase se svým přítelem v jeho voze. Romantický a bezstarostný život ale brzy skončil právě zatčením Mary na přítele. Léto pomalu končilo, Mary se ale domů nevrátila. Místo toho zamířila do oblasti Los Angeles, kde žil její dědeček se vstyčeným prstem tak 29. září 1978 stanilo nedaleko kalifornského Berkeley společně s dalšími dvěma stopaři. Trojice tak stopovala společně, všichni tři mířili na jich. V odpoledních hodinách jí nabídl svězení postarší muž ve světle motré dodávce. Mohlo mu být něco kolem 50, na první pohled nevypadal nějak podezřele. Typický dědečkovský typ, pomyslela si Mary. Muž za volantem, Lawrence Singleton, nabídl svezení, ale jenom samotné Mary. Místo pro další bohužel ve své dodávce podle vlastních slov neměl. Mary se moc dlouho nerozmýšlela. I když z toho neměla dobrý pocit, na silnici se jí už zkrátka dál čekat nechtělo a na nabídku tady toho muže kývla. Dvojice mladých stopařů se snažila Mary jízdu vymluvit, ať raději je raději s nimi počká na další auto, které je bude moct vzít úplně všechny. Starší muž se jim též tak nějak nepozdával. Mary ale dále čekat nechtěla, zbalila tedy své věci a naskočila na sedadlo spolujezdce, netušíc, že jí tato jízda tohle jedno špatné rozhodnutí změní život od základu že ji od nejděsivějších momentů jejího života dělí pouze několik málo hodin. Řidič se zdál být milý a slušný. Proč ne? Však je to také něčí tatínek nebo dědeček. Zpočátku cesta probíhala tedy podle plánu, dvojice si chvíli povídala a najednou Mary přemohl spánek. Probrala se až po nějaké době a když se v ten okamžik tak nějak rozespala, rozlídla kolem sebe, podívala se z okna, Zdálo se jí, že je něco špatně, vše vypadalo jinak, mířili špatným směrem. Vystrašená Mary sebrala všechnu odvahu a obrátila se tázavě na řidiče. Podívej, jedeš špatně, vyhrkla a přitom se jí zmocňoval ten špatný pocit, který ovládl těsně před jízdou. Víš o tom, že jedeš špatně? Otázala se a čekala na odpověď. Singleton se v ten okamžik začal omlouvat, tvrdil, že se jedná jen o obyčejnou chybu, nic víc, že zatím není. Stal si za svým odhodlán svůj omyl napravit. Hned jak to bylo možné, vůz otočil a dál už pokračoval správným směrem. Po pár minutách jízdy Singleton na Mary promluvil. Prý potřebuje nutně na toaletu a nemůže zkrátka čekat, až natrefí zase na pumpu. Sil proto na vedlejší silnici, která vedla tak nějak hlouběji do lesa. Mary se najednou začala zmocňovat strach, necítila se dobře a její instinkt jí radil, že tohle nevěstí nic dobrého. Singleton ale pokračoval lesní cestou dál. Po několika minutách zastavil daleko od hlavní cesty. Poté otevřel dveře a vystoupil, šel si ulevit. Zmatené Mary její vnitřní hlas radil. Utíkej, utíkej, co nejrychleji můžeš. Byli na izolované cestě daleko od lidí, cítila se jako vězeň. Vydaný Singletonovi na milost a nemilost. Říkala si, hm, jsem přece mladá, on je starý, já jsem fit, on ne. Musím pryč, mohla bych to zvládnout a utéct mu. Dostat se například zpět na tu hlavní cestu a zajistit si pomoc cítila, že má naději. Proto se sklonila ke své botě, aby si zavázala rozvázanou tkaničku. A v okamžik, kdy byla Mary skloněná, odhodlaná přesunout se ke svému plánu B, omráčila ji tu pána na dohlavy. 51-letý Singleton ji udeřil dvakrát kladivem do hlavy. Když se později probudila, byla zpět ve voze. Probudila se v jeho zadní části. Ruce i nohy měla svázané. Když se potom zmateně rozhleda kolem sebe, tak zjistila, že auto stojí stále na tom stejném místě uprostřed lesa, daleko od lidí, daleko od veškeré pomoci. Chvíli potom, co se Mary vzbudila, se na ní začal sápat Singleton a několikrát ji ve voze znásilnil. Poté se přesunul znovu, nasadalo řidiče a pokračoval v cestě dál, hlouběji do lesa, směrem k nedalekému kanionu. Tou dobou už byla tma, Singleton znovu svůj vůz zastavil. Mary donutil ke konzumaci nějakého alkoholu, který měl u sebe a po zbytek noci ji opakovaně znásilňoval a mučil. Hodiny, kdy se táhly, ubíhaly strašně pomalu. Nasmet vyděšená a vyčerpaná Mary se zmítala v bolestech a prosila svého věznitele, aby ji pustil, naléhala a prosila, že nikomu nic nepoví. Jen aby už její utrpení skončilo. Tou dobou už se začalo pomalu rozednívat a Singleton se začal přehrabovat ve své bedně s nářadím. Po chvíli se vrátil zpět k Mary a uvolnil ji konečně po dlouhých hodinách utrpení její pouta. A hned na to ji vytáhl jedním pohybem z vozu. Pak se k ní otočil a řekl: Chceš být volná? Dobře, pustím tě. A pak se rozmáchl rukou, ve které držel sekiru. Mary v ten okamžik držel levou rukou a jedním pohybem její ruku celé před usekl. A pak se začal natahovat i po její pravé ruce. Mary i přes skutečnost, že cítila šílenou bolest, cítila, jaký z rány proudí horká krev, všechnu tu bolest si uvědomovala, byla plně přivědomí, ale i tak bojovala. Everything. I remember everything, every detail. Začala do ty rana kopat, zoufale bojovala a křičela té agónii o pomoc a svou pravou rukou popadla Singletona za levou paži. A vteřiny na to si Singleton rozmáchl znovu po druhé a usekl Mary i její pravou ruku. He replied, You want to be set free? I'll set you free. And he lifted up a hatchet, and that's when I I tried fighting him off and was kicking and screaming. But I was realizing, wait a minute, I'm still holding on to his hand, but I'm I'm laying on the ground. And that's when I realized that he had chopped off my leg. Mary ale byla stále při vědomí, byla akorát bezvládná. Začal její tělo táhnout od vozu dál, až k okraji srázu, odkud ji pak zhodil z 9 metrové výšky do propustku pod dálnicí. Jistý tím, že je Mary mrtvá, nebo tedy, že na místě vykrvácí, než ji nikdo najde, odešel se slovy, teď si volná. Mary, odsouzená zemřít, ležela tam nahá a zraněná, sama a daleko od pomoci, krvácející z míst, kde dřív bylo její předloktí. Pomalu usínala, ale poslouchala hlas, který měla ve své hlavě. Ten jí říkal, teď ti nemůžeš spát. Udělá to někomu jinému. Tohle to přece nemůžeš dopustit. S obrovským úsilím se tedy nějak pozbírala ze země. Své lokty, ty obalila hlínou a blátem, aby zastavila krvácení, a začala se potom škrábat zpět znovu do toho kopce. Poté ušla dalších pět kilometrů, až se dostala zpět k silnici. Nahá, zraněná nad hlavou, držela to, co jí tedy z jejich rukou zbylo, aby tak zmírnila krvácení. První auto, kterému se tato hruzná scéna naskytla, zpomalilo, ale poté, co Mary začala volat o pomoc, tak přidalo na rychlosti a zmizelo. Zastavili až další vůz. Dvojice, která Mary zastavila, ji okamžitě převezla do nejbližší nemocnice. Konečně byla v bezpečí, zachráněna daleko od toho monstra, ale tahle noční můra nebyla ani zdaleka u konce. Dopadení Singletona netrvalo dlouho. Mary i navzdory prožitému šoku a zraněním tak byla schopna poskytnout vyšetřovatelům velice podrobný popis útočníka. Singleton tak byl dopaden krátce po napadení, nahlášen byl lidmi ze sousedství, kde žil, ti ho poznali. Mary se mezi tím dávala tak nějak pomalu dohromady, nastoupila do školy pro Hendy Pevoné a s traumatem se snažila tak nějak vyrovnat, s pomocí různých poradců, terapeutů a také různých skupin. Šest měsíců od útoku se ale potkala se svým útočníkem znovu, tváří v tvář. Tentokrát v soudní síni, odhodlaná toho, že poslat tam, kam si zaslouží. U soudu byla schopná odvyprávět svůj neuvěřitelný příběh, tak, jak si ho nejlépe pamatovala. Zmínila tenkrát úplně vše, co jí Singleton. Počas jejího zajetí udělal. Ten ale všechno popřel, že by tedy se kdy jakýchkoliv zločinů dopustil. Tvrdil, že Mary Vincent byla sexuální pracovnice, která se ho snažila pouze křivě obvinit. Proti Singletonovi ale mluvili usvědčující důkazy, a tak byl následně odsouzen za únos, za znásilnění a také pokus o vraždu. Vysloužil si pouhých 14 let, což byl bohužel v té době nejvyšší možný trest začiny, kterých se dopustil. Když Mary Vincent soudní síň opouštěla, tak musela tak nějak projít právě kolem Singletona. A ten se k ní naklonil, a tiše poznamenal: Dokončím tuto práci, i kdyby mě to mělo trvat celý život. Mary byla vyděšená. Přestože byl Singleton touhle dobou za tak jí bylo jasné že se dříve nebo později dostane z vězení ven a dost možná jí bude osilovat o život. Následující roky se pro Mary staly změtí těžkých depresí, izolace a problémů. Přežila sice to nejhorší ze svého utrpení, ale jen těžko se vyrovnávala s tím, že se musí vzdát svého největšího snu a to stát se tanečnicí. Tento se ji zničila operace, kterou kvůli svým zraněním musela podstoupit. Vzpomínky na její útok ji pronásledovaly a oživovaly stále dokola, a to v častých nočních můrách. Nesoustředěná Mary bohužel nenašla útěchu ani u své rodiny. Ti sami se jen těžko směřovali s tím, čím si Mary musela projít. Byla tak uzavřená, se starými přáteli se veškeré vazby tak nějak rozpadly. Propukla u ní také porucha příjmu potravy, bála se vycházet z domu a bohužel jí nepomohly ani terapie, ani ty návštěvy u různých skupin. Nikdy v tomto období Mary uvažovala také o sebevraždě, naštěstí ale zůstalo jen u myšlenek, nikdy se k tomu neodhodlala. Po promoci se Mary od rodiny úplně odstěhovala. Rozhodla se začít úplně někde jinde a znovu. Svůj osobní život si potom po dlouhé roky pečlivě střežila, odmítala sdílet, kde žije. Tak moc se bála. Její noční můra se znovu zhmotnila po letech a to se Singletonovým propuštěním. Lawrence Singleton byl propuštěn po osmi letech. Bylo to za dobré chování. To, že tenkrát Singleton dostal pouhých 14 let, v té době, když byl odsouzen, veřejnost naprosto pobouřilo a po jeho odsouzení tak vyšel v platnost nový zákon. Trestné činy, které zahrnují týrání a mučení, budou trestány přísněji minimálně 25-letým trestem bez možnosti podmínečného propuštění. Jenže pro Singletona bylo pozdě, byl už odsouzen a nyní po osmi letech za ukázkové chování propuštěn na svobodu. Přestěhoval se tenkrát na Floridu, Odkud pocházel, a tam byl tedy později trestán za drobné krádeže. Nic, co by stálo za zmínku. To se ale změnilo 19. února 1997. Do svého domu tenkrát nalákal sexuální pracovnici Roxen Hayes a posléze ji napadl. Policii přivolali sousedé, kteří reagovali na hluk, který z domu vycházel. Když na místo přijeli, bylo už pozdě. Uvnitř domu našli Singletona pokrytého kompletně krví. Hejs, matka tři dětí, ta ležela na pohovce v úplném tratolišti. Krve byla mrtvá. A tak se Mary Vincent se Singletonem setkala znovu, znovu u soudu, znovu odhodlaná a ochotná pomoci k jeho odsouzení i tentokrát. Aby byl Singleton odsouzen k trestu smrti, musela zemřít nevinná žena, kterou bez milosti upodal a to přímo ve svém domě. Svého trestu se však nedočkal, protože ve své celé zemřel na rakovinu. Bylo to 28. prosince 2001. Zemřel ve věku 74 let. Dnešní video ale není o Singletonovi. Je o Mary Vincent, o bojovnici, která dokázala svým strachům čelit, přežila prakticky svou vlastní smrt, její vůle žít. to byla obrovská. Co ale Mary pomohlo její noční ríe překonat a postavit se zpět na nohy, dát se znova dohromady. Myslím, že tady každému asi pomáhá něco jiného. Pro Mary to bylo především založení rodiny. Koncem 80. let se vdala a založila svou vlastní rodinu. Našla vnitřní klid právě v klidném přístavu rodiny a u výchovy dvou synů, které nade všechno miluje. Velkou oporou jí byla také její tchyně. Ve které našla matku, a to právě v období, kdy to nejvíce potřebovala. I když je teď Mary již dávno rozvedená, synové jí stále dělají radost a stojí při ní, jsou jí velkou oporou. Její cestu životem jí zpříjmuje také nová láska, kterou Mary našla v umění a kresbách, a to tedy i přes svůj velký handicap. Mary Vincent je v současnosti o tom, co prožila, velice upřímná. V médiích mnohokrát otevřeně mluvila o své cestě uzdravení také o svém traumatu i o tom, jak po spoustu let, tedy po napadení, celé roky hledala samu sebe. Jak jí pomohlo právě umění a také založení vlastní rodiny. I přesto, že má Mary takový život, na který je nyní náležitě pyšná, trvalo to mnoho let, mnoho let uzdravování, jak fyzické, tak i psychické. Mnoho let trvalo, aby znovu zažila Ocit bezpečí, který násilník tenkrát ukradl. A to především potom v období, kdy byl Singleton propuštěn za dobré chování. Mary se tenkrát její noční můry vrátili a to bylo opravdu šílené období. Jednou si dokonce při jedné z takových nočních můr zlomila vlastní žebra, jen si to představte. Sama nějak ze sna vyskočila z postele a snažila se utéct. Mary uvádí, že smrt Singletona jí rozhodně nepřinesla v duši klid a pocit bezpečí tak, jak doufala. To, že zemřel, jí nakonec mrzelo, protože se mu nestihla podívat do očí. Když jí napadl, tak se dívala na tu sekiru a tohle chtěla ještě stihnout, pohlednout mu do očí, než zemře. Přátelé, já tedy tady právě na tohle dnešní téma měla už od vás požadavek několikrát, už, už dřív. A doufám, že se vám moje zpracování líbilo. Já budu moc ráda, pokud se k případu vyjádříte zase opět v sekci komentářů pod tímto videem. Samozřejmě zase ve vší slušnosti a s respektem ke všem, o kterých bylo dnešní video, a také i k sobě navzájem. Chtěla jsem ještě poznamenat, že jeden z vašich požadavků na zpracování byl, jestli bych se neujala právě případu Singletona. V hlavě už jsem ale právě měla případ Mary, nebo příběh Mary Vincent, tak tedy doufám, že vám to takhle stačí. Za mě bych chtěla říct, že opravdu videa rada zpracovávám jako vzpomínku na oběti jejich rodiny, vzpomínku na jejich hrdinství a že by opravdu jejich životní příběhy nikdy neměly upadnout v zapomnění. Vemte si třeba například sériové vrahy jejich jména, ty jsou kolikrát opravdu notoricky známá, jako by se snad jednalo o nějaké hollywoodské hvězdy. Kdo si ale pamatuje jména všech jejich obětí? Proto, pokud byste měli zájem, ráda bych na mém kanále zavedla také videa, nebo tedy spíše více videí podobných tomu dnešnímu o obětech, o těch, na které chceme vzpomínat. Takže jestli souhlasíte, napište dolů do komentářů, ať vím, co se vám líbí. Děkuji vám všem za vaši pozornost. Opatrujte se, přeji krásné předvánoční dny. Mějte se ahoj.